Zdravím všechny na dnešním bloku expertů. Je mi ctí, že tady můžu uvítat pana Tomáše Maradu, který nám poví něco o Bitcoin Tech, na které je expertem. A jinak pro vás mám nějaké informace, a to v první řadě, že dnes už doufáme, vyjde to, že bude přednáška nahrána, takže bude později dostupná. A v druhé řadě, že poběží live blogging. A pokud byste měli zájem, tak ho naleznete na facebookové události. Roman Matulík ho tam postoval. A teď už bych předala slovo panu Tomášovi Maradovi. Dobré odpoledne. Bitcoin se zajímám od roku 2013. Zajímám se o ně opravdu hodně. Myslím si, že vynález Bitcoinu je vynález srovnatelný minimálně s vynálezem písma anebo minimálně knih tisku. Dneska jsme ve velmi rané fázi, ta technologie je velmi, velmi raná a je hodně těžký porozumět a já se vám ji budu snažit tady vysvětlit. Nebo aspoň poodhalit trošku její potenciál. Kolik z vás třeba Bitcoin máte, vlastníte? Je tady někdo? Vůbec nikdo. To jsem ještě nezažil. A koho, je tady někdo, koho Bitcoin aspoň zajímá a uvažuje, že by Bitcoin pořídil? Dobře. Taky nic moc. Než začnu mluvit o Bitcoinu, tak bych rád trošku poukázal na rozdíl mezi centralizovaným a decentralizovaným systémem. My dneska jsme zvyklí téměř výhradně fungovat v centralizovaných systémech. V systémech, které mají nějakého provozovatele anebo někoho, kdo ty systémy řídí. Nicméně příroda a evoluce často funguje mnohem lépe decentralizovaně a decentralizované systémy jsou dost jiné než centralizované systémy. Centralizované systémy díky tomu, že řídí nějaká úzká skupina, tak mohou velmi rychle se vyvíjet a posouvat. Decentralizované systémy jsou pomalejší, protože když chcete změnit decentralizovaný systém, tak musíte vlastně pohnout s celým systémem. Ale centralizované systémy mají velkou nevýhodu v tom, že mají právě to svoje centrum, toho provozovatele nebo ten, kdo je řídí. A to je centrum, na které stačí zaútočit a celý systém sundáte. U decentralizovaného systému můžete zničit 90-95% toho systému a ten systém bude fungovat dál, protože žádné centrum, na kterém by závisel, nemá. Možná, že asi velmi pěkný příklad rozdílu mezi centralizovaným a decentralizovaným systémem je Uložto. Server Uložto asi všichni znáte. Je to server na sdílení obsahu, často používán ke sdílení nelegálního obsahu. A tento systém je centralizovaný. Má nějakého provozovatele, centrální databázy a když se někomu nelíbí, co je tam nahráno, tak stačí se obrátit na toho provozovatele a ten provozovatel to smaže. Příklad decentralizovaného systému ze stejného soudku je torrent. Kdo z vás ví, jak funguje torrent? Perfektní, dvě třetiny, tak. Velmi rychle torrent, když sdílím něco na torrent, tak vlastně spouštím torrentovou síť a jakmile ode mě někdo začne stahovat ten soubor, tak to, co ode mě stáhne první procento, tak to první procento okamžitě začíná sdílet s dalšíma lidma. Jakmile se ten soubor jednou začne šířit, tak už tu síť nejde vypnout, nejde na ní zaútočit. Museli byste vypnout internet anebo jít po každém individuálním uživateli. Obdobně kryptoměny a decentralizované sítě kryptoměnama inspirovaný mají tu samou vlastnost. Nejde je vypnout, můžete jít buď po vypnutí internetu anebo po každém individuálním uživateli. Ale pokud tady pořád bude někdo, kdo bude ochoten kryptoměny používat, tak ta síť bude fungovat. Uh,
Ještě možná jenom zmíním Uber. Uber je dneska, vy ho tady máte vlastně v Brně zakázaný, ale Uber decentralizoval zaměstnaneckou základnu a je dneska braný jako příklad decentralizovaného systému. Já se k Uberu budu vracet tam, potom později a trošku tu jeho decentralizaci doplním. O Bitcoinu se hodně mluví, hodně se o něm mluví většinou jenom v souvislosti, že jeho cena letí nahoru nebo padá dolů. Jindy o něm moc neslyšíte a zrovna teďka docela roste za poslední rok. Nicméně Bitcoin nejsou peníze a není to nějaká investice. Když se na Bitcoin díváte jako na peníze, je to trošku podobné jako dívat se na internet jako na alternativní poštu. Bitcoin je úplně nový sektor, který umožňuje úplně jiné možnosti než dřívější systémy. A především Bitcoin je inovace v účetnictví. Účetnictví zažilo dříve dvě jiné velké inovace. První byla vynález písma jako takového, protože dokud nebylo písmo, tak bylo dost složité koordinovat nějakou skupinu lidí za jedním cílem. Písmo umožnilo jednoduché účetnictví, umožnilo evidovat majetek, a proto taky nejstarší písemné záznamy jsou téměř výhradně účetní tabulky. Další velký posun v účetnictví bylo vynález podvojného účetnictví, které vzniklo na více částech světa zároveň, ale rigorózně sepsáno bylo v Itálii koncem 14. století a umožnilo globalizaci, umožnilo mezinárodní obchod a umožnilo, aby si jednotlivé entity, království mnohem více věřili, a to z toho důvodu, že podvojné účetnictví je mnohem složitější falšovat než jednoduché účetnictví. V jednoduchém účetnictví nebo jednoduché evidenci majetku velmi jednoduše něco přepíšete a nikdo nemá šanci vám dokázat jako provozovateli toho účetnictví, že to tak nebylo. U podvojného účetnictví je to už mnohem složitější. No a Bitcoin je v podstatě potrojné účetnictví. Je to zase posun evidence majetku někam dál a to tak, že tam úplně odpadá provozovatel tady tohoto účetnictví. Ta síť se provozuje sama a díky tomu, že tam není provozovatel, tak není možné tou sítí manipulovat. Upravovat tam nějaké účetní záznamy, jakkoliv se tomu provozovateli zachce. A dneska ta účetní technologie je použitá pro evidenci bitcoinů, ale to je jenom první evidentní a primitivní začátek. Velmi rychle uvidíme, že všechno, co pro nás má jakoukoliv ekonomickou hodnotu, bude velmi brzo evidováno na blockchainu. A blockchain je ta technologie za bitcoinem. Já v rámci té přednášky budu zaměňovat Bitcoin blockchain, většinou budu myslet bitcoinový blockchain, existují i alternativní kryptoměny, ale blockchain je v podstatě, ten název pochází z toho, že všechny transakce bitcoinové jsou zapsané v bitcoinové historii a jsou tam zapsané v blocích, které na sebe navazují. Takže je to řetězec bloků a proto blockchain. Bitcoin je decentralizovaná síť, která je velmi chytře navržená a do které se může kdokoliv, kdo má internetové připojení, připojit. A když se do ní někdo připojí, tak pro tu síť není důležitý. V té síti je každý nahraditelný. Ta síť na nikoho nespoléhá a od jednotlivých uživatelů předpokládá jediné, a to, že budou sobečtí, že budou hájit vlastní zájmy. Nepředpokládá, že někdo bude přemýšlet do budoucnosti, nějaké altruistické sklony, nic. Jenom prostě, že lidi budou sobečtí a hájit vlastní zájmy. Síť má
dva druhy uživatelů. Jeden druh jsou běžní uživatelé, kteří bitcoiny drží a používají, kterých je samozřejmě většina. A druhá skupina uživatelů jsou uživatelé, kteří té síti propůjčují svůj výpočetní výkon. Ten výpočetní výkon je použit pro fungování a zabezpečení té sítě a ta síť je automaticky za to odměňuje. Celé je to řízené automaticky, algoritmicky, open source, takže všichni ví, na čem jsou a kterýkoliv z těch uživatelů, když přestane Bitcoin používat, přestane mu věřit, tak ta síť bude bez problému fungovat dál. I kdyby 50% těch uživatelů zítra řeklo, nevěříme Bitcoinu, ta síť bude fungovat dál. Ze začátku bude muset trošinku jenom se přeorganizovat, ale bude fungovat dál. Bitcoin byl založen v roce 2009, nebo spuštěn v roce 2009 hackerem pod pseudonymem Satoshi Nakamoto. Dodnes nevíme, kdo to byl, jestli to byla jedna osoba nebo nějaká skupina hackerů. Satoshi Bitcoin spustil, ze začátku ho velmi podporoval a po dvou letech, když viděl, že už se začíná Bitcoin docela rozvíjet sám, tak se odmlčel a od té doby jsme o něm nic neslyšeli. Bitcoin pochází z libertariánského kryptoanarchistického pozadí, kdy libertariáni a kryptoanarchisti si velmi cení svobody a mají velmi neradi zásahy státu, zvlášť zásahy státu, které omezují svobodu občanů ve prospěch nějaké jiné skupiny. A Bitcoin sám byl velmi neinspirován, ale byla to reakce vlastně na finanční krizi v roce 2007-2008 a hlavně to, jak se státy k tomu postavili a vlastně zachránili banky, zachránili tedy nějakou malou skupinu lidí na úkor běžných lidí, kterým se devalvovaly peníze, protože se do ekonomiky napumpovaly velké další prostředky. Z toho důvodu Bitcoin má omezenou monetární zásobu. Na začátku byl spuštěn se stavem 0 a nikdy jich nebude víc než 21 milionů. Tohle to je základní pravidlo Bitcoinu a je to vlastně ta odpověď na tu rozvolněnou monetární politiku státu a kvantitativní uvolňování. Bitcoiny se do oběhu uvolňují jako odměna těm, kdo propůjčují té síti svůj výkon, tedy jako odměna těžařům. A rychlost uvolňování té odměny se postupně snižuje. Takže když vidíte, že ze začátku v roce 2009 byla nula, dneska jsme v roce 2016 a už máme v oběhu 16,5 milionů bitcoinů. V roce 2030 jich bude uvolněno už 99% a poslední bitcoiny by se měly uvolnit někde kolem roku 2140. Bitcoinová síť je navržená tak, že když pošlete transakci, vytvoříte transakci a emitujete ji do té bitcoinové sítě, tak těžaři decentralizovaně těží a těžení je v podstatě počítání nějakého matematického důkazu, který je prolnut celou historii Bitcoinu a který na sebe stále navazuje a slouží jakoby k zapečeťování transakcí do bitcoinové historie. Jakmile je transakce vytěžena, tedy zapečetěna do té historie, tak už nejde změnit, a je tam navždycky a navždycky je tam napsáno z téhleté bitcoinové adresy na tuto bitcoinovou adresu v tomhletom bloku přešla tahleta částka bitcoinu. Díky tomu je bitcoin, jak už jsem říkal, necenzurovatelný, je velmi transparentní a auditovatelný. Nejde žádná transakce zvrátit. Když vám někdo ukradne bitcoiny, dostane se k vašim privátním klíčům cokoliv a pošle je pryč, anebo vy privátní klíče ztratíte,
tak není způsob, jak se k těm bitcoinům dostat zpátky. Zároveň ale vaše bitcoiny nejdou nijak zabavit. Když nebudete chtít, aby se k vašim bitcoinům nikdo dostal, tak se k ním nikdo nedostane. Co je velmi důležité, je ta síť je celá open source a není možné ji změnit bez toho, aniž by velká část komunity souhlasila s tou změnou. Zároveň není možné zabránit inovaci určitým směrem. Takže na té síti, na Bitcoinu, pracují dneska odhadem, nevím, to bych asi plácal, ale jsou to tisíce až desetitisíce různých developerů, kteří se snaží tu síť někam posunout, inovovat a nejde tomu zabránit. Takže to v žádném případě není jako finanční systém, kde žádná inovace, nevím, jak dlouho nebyla, naposled platební karty z roku 1948. Bitcoin, jak už jsem říkal, je hodně posuzován jako peníze. Bitcoin jsou ale mizerné peníze. Bitcoin, když někde platím bitcoinem, je to většinou o dost složitější zážitek, než zaplatit klasickýma penězma. Já si myslím, že bitcoin je spíš komodita než měna. A podobně jako jiné komodity, když chcete komodity vlastnit, tak tam máte problémy se skladováním, s nákupem, s prodejem a všechno souvisejícím. Bitcoin je navíc hodně volatilní, budu ukazovat graf, a opravdu jako měna se moc zatím nehodí. Co je ale Bitcoin skvělej, nebo zatím skvělej, je uchování hodnoty. Když se podíváte na jakýkoliv měny, tak stabilně centrální banky se snaží, aby oslabovaly o 2%, takže jste vlastně penalizováni za to, že držíte hotovost. Bitcoin v průměru zhodnocuje 100 až 200% ročně. Bitcoin je fantastický prostředek ve státech třetího světa, v zemích, které nedokážou zajistit funkční měnu. Například velmi zajímavá je Bolívie, která zažívá hyperinflaci, ten stát, teda Bolívie, pardon, Venezuela. Venezuela, která zažívá hyperinflaci, nedá se tam nic koupit, nedají se tam ani sehnat dolary, které jsou držené v umělém kurzu. A Venezuela v posledním roce a půl začala dost objevovat bitcoiny, a to z toho důvodu, že Venezuela je socialistický stát a má dotovanou elektřinu. Elektřina je tam téměř zadarmo a tudíž se tam začalo pašovat těžící zařízení na těžení bitcoinu, a spoustu Venezuelanů dneska těží bitcoiny, za který si objednává ze zahraničí zboží z Amazonu a podobně. Ještě před rokem a půl se odhadovalo, že ve Venezuele je několik stovek uživatelů bitcoinu. Dneska se odhaduje kolem 80 až 100 tisíc lidí. A Venezuela není jediná. Bitcoin začíná růst i v různých jiných státech, v Africe, v Jižní Asii, v Rusku a podobně. Bitcoin má ale velké problémy. Já osobně bych byl radši, kdyby se běžný mainstream do Bitcoinu zatím vůbec nezapojoval, protože pro tu technologii by to bylo lepší. Ta technologie je velmi surová, je velmi nepřívětivá. Když vám budu vysvětlovat, přirovnal bych to možná k internetu na přelomu 80. a 90. let. Tehdy, když bych mluvil o internetu, tak budu mluvit jenom o e-mailu. Budu ztotožňovat internet s e-mailem. Když vás přemluvím, že je to dobrá věc, tak vás posadím před počítač a ukážu vám příkazový řádek a začnu vás učit příkazy, jak ovládat příkazový řádek a psát e-mail. Když i tohleto překousnete, tak se zeptáte, OK, a komu můžu ten e-mail napsat? Nikomu, protože ten e-mail ještě nikdo nemá. S Bitcoinem je to úplně stejný. My jsme ještě nepřišli do fáze Windowsu,
A nakládání s tou technologií je pro běžného člověka velmi těžký. Není jednoduchý odkázat, tady si přečti nějaký návod a začni, nakup si bitcoiny a začni s něma pracovat. A je to o to složitější, že bitcoin nemá žádné záchranné pojistky. My jsme zvyklí z finančního systému, ale i z jiných systémů, ve kterých žijeme, jako demokracie, stát a podobně, na spoustu bezpečnostních pojistek, které nás ochrání, když něco se nám stane nebo nám nějak pomůžou. V Bitcoinu nic takového není. Není tam žádný provozovatel a vy jste plně zodpovědní za vlastnění svých Bitcoinů. Na to není každý připravený. Každá chyba v Bitcoinu je konečná. Já si myslím, že do budoucna se to změní, že se vyvinou analogie některých pojistek, jako jsme zvyklí z klasického systému, ale bude to trvat a budou to pojistky, které budou decentralizované. Tudíž na ochranu některých věcí se nebudeme obracet na stát, ale například na své kamarády. Bitcoin má taky problém s tím, že má velmi negativní PR. Setkám se velmi často s názorem, že kdo používá Bitcoin, tak chce neplatit daně, chce se vyhnout prát špinavé peníze, skrýt svůj majetek před státem a podobné věci. Samozřejmě ano, Bitcoin je pro tohle fantastický, ale Bitcoin má mnohem, mnohem víc, co nabídnout a jako každá technologie, většinou technologie se první uchytí tam, kde je nějaký negativní aspekt a až v dlouhodobém horizontu se ukazují jejich nejsilnější silné stránky. Například knihtisk 1462-65, tak nějak vynález knihtisku. 1495, první pornografická knížka. První vědecký časopis 1775. Knihtisk umožnil průmyslovou revoluci a celý, ale trvalo to 3 století, když to pornografie 30 let. Obdobně internet. V 90. letech zbraň teroristů, domlouvání, nákupy ledvin a podobné věci. S Bitcoinem to není jiný. A Bitcoin poprvé zazářil na Silk Roadu. Slyšel někdo z vás Silk Road? Zná? Pro ty, kdo ne, tak Silk Road je něco jako Amazon, nebo bylo, vzniklo v roce 2011 tržiště na Darknetu za anonymizační vrstvou, která kryje stopy, aby účastníci toho Darknetu nebyli vystupovatelní. A fungovalo to jako Amazon, akorát se tam prodávali drogy. Jednotliví prodejci tam měli ale velmi podrobné popisy produktů, analýzy, složení toho, jednotliví uživatelé je tam hodnotili, reputace, fungovalo to velmi, velmi dobře. A v roce 2013 se ale FBI podařilo to tržiště vypátrat a toho provozovatele zatknout. Dneska je v provozu takových tržišť několik desítek s mnohem většíma objemama než původní Silk Road a s mnohem lepším zabezpečením. V roce 2012 se odhadovalo, jo, ještě důvod, proč Bitcoin zazářil na těchto tržištích, je protože jednotliví účastníci té ekonomické směny na těch darknetech si nemůžou věřit. Oni se neznají, neví, s kým interagují a přitom potřebují mít nějaký prostředek, jak si vyměnit peníze, aniž by se mohli vzájemně podvést a zároveň nemůžou se spolehnout na žádnou institucionální mašinérii, která by za ně vymohla jejich práva. Proto Bitcoin byl skvělý nástroj pro ně. Další událost, která Bitcoin docela proslavila, bylo, když Assange zveřejnil WikiLeaks a WikiLeaks pro svůj chod potřebovala peníze a lidé jí posílali peníze a financovali.
Nicméně Americe se to nelíbilo a prostě řekla ze dne na den, že jim uzavřou všechny účty. Takže PayPal, Visa, Mastercard, všichni okamžitě začali blokovat jakýkoliv přístup peněz k WikiLeaks. WikiLeaks spustila Bitcoin a začaly se hrnout bitcoinové příspěvky a WikiLeaks přežila až doteď. Nicméně hlavně ty darknety nechali na pověsti Bitcoinu, nebo měli na pověst Bitcoinu negativní dopad a u některých lidí se toho Bitcoin ještě nemůže zbavit. Další problém, který Bitcoin má, je to, že je to absolutně neregulovaný trh. My žádný neregulovaný trh neznáme. Cokoliv, co nabere ekonomicky nějakou zajímavou velikost, tak přijde stát a nebo nějaký regulátor, anebo se regulátor vytvoří a začnou se určovat pravidla, jak ten systém se má chovat. V Bitcoinu nic takového není, protože ho nikdo neřídí a regulátoři si ho zatím nevšímali, byť se to začíná měnit. A protože tam, jak už jsem zmiňoval na začátku, všichni hájí vlastní zájmy, nikdo ani nepředstírá, že chce jako něco pro druhý, tak se tam odehrávají velmi sofistikované manipulace, souboje, něco, na co na normálních finančních trzích nebo nějakých systémech vůbec nejsme zvyklí. Důsledek toho je, že Bitcoin je velmi robustní a vlastně každou manipulací a útokem se stává jenom robustnější a robustnější. Existuje jedna stránka, která počítá, kolikrát někdo prohlásil, že Bitcoin je mrtvej a že narazil na nějaký problém a podobně. A vlastně každý takový prohlášení, který většinou pošle cenu dolů na nějakou chvilku, nechá ten systém jenom silnější a silnější. Problém je, že když se do téhle situace chce vnořit nováček, který o tom nic moc neví a nemá čas denně číst hodiny si o Bitcoinu, tak nemá šanci moc přečíst, co se děje. Ti z vás, kdo se o Bitcoin zajímáte, tak jste možná zaznamenali, že teďka trošku graduje nějaká debata o škálování Bitcoinu a probíhá tam v podstatě souboj mezi developerama a těžařema a částečně biznisem. Jsou to dvě skupiny, kdy developři se snaží vyvinout kód, který budou kvalitní decentralizované peníze, a nadmíru, za každou cenu si cení decentralizace, protože když ten systém začne centralizovat, tak v podstatě dostaneme jenom jiný PayPal, ale který je mnohem dražší. A biznis, ten naopak se chce co nejrychlejší návratnost a chce, aby to co nejrychleji používalo co nejvíc lidí, ale decentralizace je mu ukradená. A tady tenhle ten souboj není vůbec jednoduchý číst. Takže kdybyste si náhodou jenom chtěli do toho víc zanořit, tak doporučuji číst si co nejvíc zdrojů a ideálně najít někoho, kdo do toho trošku vidí a trošku vám to víc vysvětlí. Bitcoin je zajímavý v tom, že Bitcoin jsou digitální peníze nebo virtuální peníze, kryptopeníze, říká se mu různě. A zavání to trošku určitou neskutečností. Ta jeho nefyzická podoba je něco, co řadu lidí dráždí a nevěří mu. Přitom Bitcoin je první digitální koncept, u kterého se podařilo zajistit, že nejde skopírovat. My jsme zvyklí u fyzických předmětů, že když já mám tady tuhletu flašku a někomu ji dám, tak já o ní musím přijít. Nejde, abych si ji zároveň nechal a zároveň ji někomu dal. Ale u digitálních předmětů to je naopak. Digitální předměty mají nulový náklady na kopírování a šíření. A Bitcoin je první digitální koncept, který se podařilo vytvořit, který nejde kopírovat. Já, když ho někomu předám, tak o něj nutně přijdu. V tom je hodně zajímavý.
Tady je cena Bitcoinu od roku 2009 do současnosti. V roce 2009 Bitcoin žádnou hodnotu neměl. Hackři, kteří do té sítě byli zapojeni, si ho mezi sebou posílali jen tak. Když někdo jiný chtěl bitcoiny, tak stačilo napsat na fóru a hned mu poslali 10 000 bitcoinů a jenom byli rádi, že někdo chce používat bitcoiny. To se začalo postupně měnit. Bitcoin začal mít hodnotu několik centů a postupně začaly vznikat první burzy nebo první stránky, kde se mohli lidé mezi sebou domlouvat o obchodování. A v roce 2010 byl zaznamenán první obchod za Bitcoin, kdy někdo zaplatil za dvě pici 10 000 Bitcoinů. Dneska se to pravidelně jednou za rok připomíná, přezdívá se tomu v komunitě Pizza Day. A vždycky se všude píše, kolik by dneska ty pici měly jakou hodnotu. Nevím teď přesně, je to 40 milionů dolarů nebo 400 milionů dolarů. Nějak tak. Bitcoin se pravidelně vyvíjí, nebo jeho cena, s tím, jak začne nabalovat zájem lidí a nováčků. Ti se do něj začnou hrnout, jak se do něj hrnou, tak ta cena začíná akcelerovat a většinou začne hodně rychle vystřelovat nahoru. V tu chvíli se vyčerpá příliv nováčků, protože přece jenom pochopit Bitcoin a začít mu věřit natolik, aby do toho lidi investovali peníze, tak není jednoduchý. A v tu chvíli se ta cena zřítí. Tady na začátku to není moc vidět, ale tady bylo několik zřícení, většinou o 90% i více. Tady třeba myslím, že bylo někde kolem 30 dolarů a spadlo to na 1 dolar. Tady se to už vyšplhalo na 200 40 dolarů, když zbankrotoval Kypr a zabavil lidem peníze z účtu, tak to vyvolalo trošku zájem o Bitcoin a vystřelil k 240, pak klesl k nějakým 50 a před koncem roku 2014 vystoupal až na 1152 dolarů. Tehdy se Bitcoin dal koupit téměř výhradně na jedné jediné burze, MT Gox, se sídlem v Japonsku. Ta burza tehdy ovládala asi 85% trhu a byla hacknutá. Někdo z ní vytáhl 750 tisíc bitcoinů, takže necelou miliardu dolarů v tehdejší době. Když se to svět dozvěděl, tak Bitcoin byl velmi zasažen, jeho pověst byla poškozená, mainstream se o Bitcoin přestal zajímat a Bitcoin spadl až ke 170 dolarům a 2 až 3 roky se plácal kolem 200 až 300 dolarů a loni začal růst. A začal růst poměrně silně, dneska se obchoduje kolem 5200 dolarů. Zajímavý je, že ta burza MT Gox, která zkrachovala, tak jí zůstaly nějaký bitcoiny a díky tomu, jak narostl bitcoin v posledních 3 měsících, tak se stala znova solventní. Bitcoin funguje tak, že kdokoliv, kdo chce získat bitcoiny, tak si musí vytvořit bitcoinovou adresu. Samozřejmě si ji netvoří ručně, ale nějaký software ji vytvoří za něj podle veřejného a známého algoritmu. Ta adresa vypadá jako řetězec začínající jedničkou anebo trojkou, takovýhle řetězec. A většinou je kódována do nějakého QR kódu pro snadnější načítání. Ke každé adrese existuje privátní klíč. Ten privátní klíč je to asymetrická kryptografie a používá se privátní klíč proto, abyste se ověřili síti,
že vy jste ten, kdo má právo nakládat s obsahem té bitcoinové adresy. Takže každá adresa má svůj privátní klíč a vy ke všem adresám, které vlastníte a na kterých máte bitcoiny, tak někde musíte mít uložené privátní klíče. Kdysi dávno, nebo dávno, ještě v roce 2012-13, ty softwary fungovaly tak, že měly doopravdy soubor na disku, kde byly privátní klíče. A je strašně moc případů, kdy lidi přeinstalovali Windowsy, kleknu jim hard disk a podobně a $20 milionů pryč. A dneska ty peněženky jako kus softwaru, který vám spravuje ty adresy, fungují už trošku jinak a většinou fungují tak, že mají takovouhle 12-slovnou zálohu. Je to 12 anglických slov a to je takový seed, který když vložíte do nějaké peněženky, tak ta peněženka vygeneruje téměř nekonečnou řadu adres bitcoinových, které všechny jsou pod vaší mocí, můžete s nima jako nakládat. Takže vy si můžete vytvořit peněženku, ona vytvoří adresy, tu adresu můžete libovolně recyklovat, anebo pro každou platbu používat novou. Doporučuje se spíš používat novou, abyste víc znesnadnili lidem vás stopovat, protože jakmile se jednou zjistí, že ta adresa je vaše, tak prostě všechno se dá pak vyčíst z té veřejné sdílené databáze, kam jste kdy co posílali, kolik tam proteklo bitcoinů a podobně. Takže se doporučuje pro každou platbu novou adresu a ta peněženka vás od toho odstíňuje, protože vám generuje tu pro každou platbu novou adresu automaticky. Takže jenom vy říkáte, pošli mě peníze a pošlete mu buď QR kód ukážete, anebo pošlete adresu. Je to trošku, jakoby, když to chcete přirovnat k klasickým financím, tak číslo účtu s variabilním symbolem. Není to úplně jenom číslo účtu. Vy můžete si vytvořit peněženku, tady těch 12 slov si musíte někde zapsat a dobře schovat. Můžete přijmout bitcoiny a celou peněženku smazat. Můžete přijet nebo roky na nic nešáhnout, pak někde nainstalujete nějakou peněženku, dáte tam těch samých 12 slov a vygeneruje se vám přístup zpátky k vašim bitcoinům. Slyšel jsem o lidech, co těch 12 slov mají třeba vytetováno na těle, nebo různě rozházený na štítku, na krku, je to na vás. Ale těch 12 slov je to, o co když přijdete, tak jste přišli o vaše bitcoiny. Není způsob, jak se k ním jinak dostat. Teď jsem doteď mluvil o bitcoinu jako o transakčním systému a v podstatě o té analogii peněz, nebo tak, jak je dneska používán. Nicméně, to je opravdu jenom první začátek, nutný, ale v žádném případě konečný. A teď bych se rád přesunul trošku k pokročilejší části té technologie. My jako funkční civilizace minimálně od vzniku zemědělství, ale i předtím používáme technologie k vymýšlení dalších technologií. Zároveň každá z technologií, kterou jsme vymysleli, nám umožňuje jenom rychleji vyvinout jinou technologii a efektivněji. A celé se to nabaluje a posouváme se rychleji a rychleji. A technologie, které jsme jako civilizace vyvinuli, tak si myslím, že můžeme rozdělit do tří různých skupin. První skupina jsou informační technologie, které slouží k záznamu a předávání informací, k komunikaci. Další technologie jsou technologie, které zvyšují naši osobní produktivitu a náš dosah.
A třetí skupina technologií jsou technologie, které umožňují naši vzájemnou spolupráci a koordinaci. Mezi tyto technologie patří peníze, státy, volby, soudy, policie, všichni možní prostředníci, zákony. A tady tato třetí skupina technologií bude kompletně disruptována a narušena Bitcoinem. A to z toho důvodu, že každá funkční civilizace potřebuje pro svoje fungování několik věcí. Minimálně funkční civilizace, která má přerůst nějaký minimální velikost tlupy. Člověk, možná jste slyšeli Dunbarovo číslo, antropologická konstanta, pozorovaná napříč společnostma, kdy společnosti nebo tlupy dokážou efektivně spolupracovat jenom do 150 lidí. Lidský mozek nedokáže dobře znát větší množství než 150 lidí. A proto jsme si celou dobu, celou civilizaci vyvíjeli různé technologie, aby jsme toto omezení doplnili, obešli a umožnili lepší kooperaci více lidí. Každá funkční společnost potřebuje evidovat majetek. Potřebuje vědět, kdo koho je, co koho je. Dál potřebuje se dohodnout na pravidlech nakládání s tím majetkem a pravidla vzájemné spolupráce. A z těchto dvou požadavků vyplývá nutnost vymáhání těchto pravidel a ochrana majetku. Bitcoin je zajímavý v tom, že jednak umožňuje evidenci majetku na tom blockchainu, tedy v nějaké účetní tabulce, která nemá provozovatele a je sdílená celým světem. Když ještě se vrátím k tomu podvojnému účetnictví. Podvojné účetnictví vynález ze 14. století a nikam se od té doby neinovovalo. Dnešní ekonomicko-společenský systém není nic jiného než miliony různých účetních knih podvojných, které proti sobě stále porovnáváme a koukáme, jestli sedí. Když uděláme nějakou směnu, tak v dvou relevantních účetních knihách akorát přepíšeme vlastnictví z jedné entity na druhou. A Bitcoin je v podstatě účetní tabulka, která tady tuhletu spleť účetních knih má potenciál nahradit. Takže my dneska tam evidujeme jenom bitcoiny samotné, ale už se dneska skoro každá banka, většina států, vývojové firmy jako IBM a podobně dělají na vlastních blockchainových řešení, jak začít evidovat auta, akcie, nemovitosti, pozemky, všechno, co má jakoukoliv ekonomickou hodnotu, se velmi rychle bude migrovat na blockchain. Švédsko už dneska testuje v reálném provozu evidenci pozemků na blockchainu. Indie například má velký problém s korupcí. Kdokoliv, kdo má v Indii peníze, tak si může zaplatit cokoliv. A v Indii existuje systém nahlášení trestných činů nebo podezření z trestných činů. Problém je, že kdokoliv, kdo má peníze, tak si zaplatí výmaz z tohohle systému a vlastně se to nikdy nikam nedostane. Indie dneska pracuje na tom, že by tento systém podložila blockchainem a protože z blockchainu nejde nic vymazat, tak velmi jednoduchým upgradem úplně mění tu situaci. Takže to je ta evidence vlastnictví. Bitcoin ale umožňuje, když už něco máte evidováno na blockchainu, tak existují, a dneska začínáme vidět první implementace, takzvaných smart kontraktů. Smart kontrakty, jestliže Bitcoin je evoluce v účetnictví, tak smart kontrakty jsou evoluce v právu. A jsou to v podstatě právní dohody uzavřené na blockchainu, mezi dvouma entitama nebo libovolnou skupinou entit. A pokud jsou uzavřené jenom ohledně věcí, které jsou registrované na blockchainu,
tak ty smart kontrakty se sami vymáhají. Jestliže já uzavřu s někým smart kontrakt, že já mu prodávám dům a on mě za to má zaplatit 10 bitcoinů, tak ve chvíli, kdy to oba dva podepíšeme, tak v tu chvíli blockchain sám prohodí vlastnictví těch dvou věcí a není způsob, jak jeden z nás by mohl tu dohodu nedostat. Nemusí se na nic čekat a je to okamžitě podpisem hotový. Ty smart kontrakty jsou v podstatě skripty nebo programy, které ale jsou nad blockchainem, tudíž nejdou cenzurovat, nejdou zastavit, nejdou blokovat a vymáhají se sami. Tedy když pomocí smart kontraktu začnete něco spouštět a začít obsluhovat potřebu nějakých lidí, tak vy přestáváte mít potřebu vymáhání těch mechanismů. Bitcoin a blockchain je dneska velmi primitivní a ty smart kontrakty jsou ještě primitivnější. Nad Bitcoinem začínají teprve fungovat a nad některýma jinýma altcoinama nebo jinýma blockchainama fungují třeba 2-3 roky. Jsme v úplném začátku a jako příklad uvedu, loni byl spuštěn, nebo já se ještě dostanu k jedné věci, a to k takzvaným DAO, decentralizované autonomní organizace. Jestliže Bitcoin je evoluce v účetnictví, smart kontrakty v právu, tak decentralizované autonomní organizace jsou evoluci v technologii firmy. Firma je opět technologie a je to technologie 16. 17. století a firma umožnila obrovskou expanzi kapitalismu a směřování ke globalizaci. Možná, že dneska můžeme být nespokojeni, kam to dospělo, s tím, že některé firmy mají více moci než některé státy, ale jsme tam, kde jsme. A decentralizovaná autonomní organizace není nic jiného, než smart kontrakt spuštěný nad blockchainem, který koordinuje nějakou skupinu lidí, aby si mezi sebou efektivně směňovali buď svoje výrobky, anebo svoji nějakou přidanou hodnotu. Uvedu příklad ten Uber, který jsem zmiňoval. Uber decentralizoval zaměstnaneckou základnu, ale už dneska pracuje několik týmů na tom postavit Uber nad blockchainem jako decentralizovanou autonomní organizaci. Jakmile máte hotový kód, je to opravdu jenom open sourceový kód, který zveřejníte, a ve chvíli, kdy ho spustíte, tak nad ním ztrácí ten autor, ten programátor kontrolu. Protože už nedokáže donutit uživatele, aby upgradeovali ten kód, pokud to oni nebudou chtít. A ten kód jediný, co potřebuje pro správné fungování nebo pro úspěch je, aby odhadl správně motivaci jednotlivých účastníků, aby se té ekonomické směny, kterou má koordinovat, chtěli zúčastnit. Takže třeba ten Uber nad blockchainem má koordinovat někoho, kdo je ochoten někoho někam svést s někým, kdo chce někam svést. A ten systém zaručí, že se mezi něma převedou peníze, že je skoordinuje. Ty týmy, které dělají zrovna na tom Uberu, tak samozřejmě jsou na začátku, mají nějaký poloprototypy, s klasickým Uberem se to zatím nedá nějak srovnávat, ale ve chvíli, kdy spustí něco funkčního, tak to může začít používat kdekoliv, kdokoliv na světě a není možný, aby nějaký stát řekl, tohleto se u nás používat nebude, protože tam není na koho zaútočit. Není možný vydat soudní příkaz na tady toho provozovatele, nebo tady mu zakázat internet, zrušit mu datový centrum nebo něco takového. Prostě je to decentralizovaný a jediný, jak to může umřít, je, že to lidi přestanou používat. Zmíním ještě jeden příklad. Loni byl spuštěný decentralizovaný venture kapitálový fond. Nic jiného než smart kontrakt, který měl
ze začátku měsíční období, kdy tam lidi mohli posílat peníze, vkládat tam jako svoje investice. Následně se fond uzavřel a už s tím fondem šlo komunikovat jedině skrze smart kontrakty. Takže pokud já mám potom nějaký projekt a chci, aby ten venture kapitálový fond mě zafinancoval, tak mu můžu nabídnout smart kontrakt. V rámci toho fondu se provede decentralizovaná diskuze a due diligence toho smart kontraktu. Vlastně se odhlasuje podle toho, jak kdo přispěl tam peníze, jestli se ten smart kontrakt má přijmout. A pokud se přijme, tak se uvolní zdroje z toho smart kontraktu. Ten autoři toho smart kontraktu to cílili, chtěli vybrat asi $500,000. Trošku se jim to zvrtlo a během měsíce narealizovali $170 milionů. To samozřejmě přilákalo obrovskou pozornost a za 14 dní ten fond někdo hacknul a vytáhnul $170 milionů, protože tam byla programátorská chyba. To vyvolalo diskuzi, jak se k těmto věcem máme stavět, jak máme začít stavět kvalitní smart kontrakty, které by nebyly jednoduše hacknutelné. A říkám to tady jako příklad toho, že prostě má to své porodní bolesti a než se to dostane úplně k běžným lidem a k běžnému používání, tak to ještě pár let bude trvat, ale je to budoucnost. Kromě transakčních systémů a systémů účetních, evidujících vlastnictví, začínají vznikat taky decentralizované cloudy. Jestliže já mám počítač a na tom počítači mám nevyužitý objem, ne objem, místo na harddisku, já si můžu nainstalovat apku a připojit svoje nevyužité místo do cloudu a v tu chvíli ta síť ke mně začíná sypat zašifrovaná data jiných uživatelů, anebo já si můžu svoje data ukládat u jiných uživatelů. Ta síť automaticky kompenzuje toho, kdo nabízí prostor a ten, kdo využívá, tak platí. Tuším, že jsou tak asi 3 větší projekty, které jsou ve fázi beta testování a tak do roka plánují spuštění reálného provozu. Dokud nebude reálný provoz, tak nevíme, jaká bude tržní cena, ale odhaduje se, že bude 10x nižší než jakýkoliv komerční cloud. Obdobným způsobem se začínají tvořit i výpočetní klastry, kdy nepronajímám místo na svém počítači, ale jeho výpočetní výkon. Jakmile dáte dohromady cloud, tedy paměť, místo, k tomu výpočetní výkon a ještě k tomu transakční systém s programovatelnýma penězma, tak začínáte mít možnost postavit téměř jakkoliv složitou aplikaci, která dneska něco řídí, decentralizovaným způsobem, tedy způsobem, který nelze zastavit, nejde cenzurovat a jde používat na světě, všude na světě a jediný, co závisí, je podle toho, jestli je někomu užitečný. My jsme historicky byli vždy nuceni se sdružovat. Člověk není zvíře, který by vynikalo svou rychlostí, dravostí, čímkoliv, ale naše síla je v naší vzájemné interakci. Historicky vždycky jsme se museli přidat k někomu silnějšímu, kdo ochránil náš veřejný prostor, kdo ochránil náš majetek a zajistil naši bezpečnost. Bohužel, když se přidáváme do nějaké skupiny lidí, tak si musíme domluvit pravidla, které platí pro všechny. A není možné, aby pro někoho platili jiný pravidla než jiný, minimálně aspoň oficiálně. A to proto, protože není efektivní fungovat v individuálních pravidlech. To ale vede k tomu, že někteří lidi jsou spokojení hodně, někteří méně. Někteří se bojí až nějaké nadvlády, lůzy a podobně. A blockchain, Bitcoin, umožňuje to, že když
stačí několik jednotlivců na světě má potřebu nějakou specializovanou, tak se může vyvinout řešení nad blockchainem, které bude fungovat jenom pro tady těchto těch několik jedinců a nikdo to řešení nedokáže zastavit. A není to řešení potřeba vymáhat. My jsme v historii pouštět spoustu různých komunitních projektů, utopických systémů a podobně. A tyto systémy většinou nefungovaly, fungovaly jenom do té doby, než přišel nějaký spor, anebo když začaly růst právě na to Dunbarovo číslo, kdy ti lidi si přestali věřit nebo přestali se znát natolik, aby si mohli důvěřovat. A tohleto s Bitcoinem odpadá, protože vy můžete spustit jakýkoliv individuální pravidla spolupráce a jestli najdete skupinu lidí, která to bude používat, tak to začne používat a nepotřebuje žádnou institucionální ochranu. Bitcoin je první majetek v historii, který je rezistentní vůči jakýmukoliv násilí. Já jsem vždy dřív potřeboval pro ochranu svého majetku se k někomu přidružovat a s někým spolupracovat. U Bitcoinu to poprvé není. U Bitcoinu poprvé dokážu si svůj majetek ochránit kompletně sám. Možná, že kdyby mě vyhrožovali smrtí mých dětí nebo něčeho takového, tak ze mě něco dostanou. Ale jsou to naprosto extrémní případy. A další věc je, že celá historie od spuštění Bitcoinu až doteď je veřejně známá a kdokoliv si může zkontrolovat, že ten stav, ve kterém ta síť dneska je naprosto konzistentní a všechno proběhlo tak, jak proběhlo. Ovšem jsou tam matematické důkazy. Já nemusím věřit nějaké autoritě, která říká, takhle to bylo, takhle se to stalo, takhle to dopadlo. Nebo já to eviduju, ale každý si to může zkontrolovat. To taky neuvědomuji si, že by někdy v historii bylo. A Bitcoin je v podstatě úplně nový level důvěry. My jsme zvyklí fungovat v nějakém systému, který jsme vyvinuli během desítky tisíc let. Ten systém funguje velmi dobře. Většina zemí na světě by nám ho mohla závidět, byť můžeme být nespokojeni s řadou věcí. A ten systém bohužel není úplně jednoduše reformovatelný a jakýkoliv zásah do toho systému může být jedině inkrementální. My musíme strašně dbát na kontext. My nemůžeme říct, změníme, jak fungují soudy, nebo změníme tady tenhle ten celý zákon, protože to má strašně dopadu, je to strašně provázaný. A ten systém má mechanismy na vymáhání, které jsou hodně kontextové. U Bitcoinu a blockchainu je to jenom matematika. Vy přesně víte, co se stane, vy nemusíte nikomu věřit. A jediný problém je, že jsme na absolutním začátku a ten systém je velmi primitivní. To znamená, nic zatím neumí. A tady na západě nedokáže zatím konkurovat tady tomuhle. Tenhle systém se o nás stará zatím mnohem lépe. Ale v rozvojových zemích už tady tohleto ve své primitivnosti a surovosti je častokrát lepší. A postupně se to jenom bude víc a víc přelívat do tohoto systému. Já si samozřejmě nemyslím, že tenhle ten systém bude nahrazen tady tímto, spíš se začne slívat. Ale myslím si, že tady tohle to nepůjde nijak zastavit. A teď bych asi dotazy a případnou diskuzi. Má někdo nějaký dotaz? Dotaz? Vy jste zmiňoval, že ten Bitcoin nejde teda kopírovat. Možná jsem úplně nadpala a minul jsem odpověď na tuto moji otázku, ale konkrétně to teda je, že se nestane to, že ten můj Bitcoin, který já někomu dám, mi nezůstane. A ta formule toho, proč to je teda neskopírovatelné, kde je ten zázrak, když ty ostatní digitální objekty jdou.
Ne, neminul. Já jsem jenom řekl tvrzení, že Bitcoin je digitální koncept a je to první digitální koncept, který nelze skopírovat. Tudíž, když já ho někomu dám, tak o něj přijdu. A že je to unikátní. Nic jiného jsem neřekl. Ta magie je Bitcoin samozřejmě není první pokus o digitální peníze. Těch pokusů tady byla před Bitcoinem celá řada. Jsou to desetiletí výzkumu a už dlouho byly digitální peníze postavené na asymetrické kryptografii. Ostatně jako dneska v digitálním světě kde co. Takže vytvořit nějakou platnou transakci a konstrukt je, ve kterém já bych dokázal potvrdit, že já jsem skutečně ten, kdo má právo nakládat tady s tímhletím Bitcoinem, tak pomocí privátních a veřejných klíčů té asymetrické kryptografie, tohle to je známý dlouho. Problém je, nebo byl, že já můžu vytvořit dvě platné transakce. Já mám jeden Bitcoin na adrese, mám k ní privátní klíče a já si nachystám transakci, že tady ten Bitcoin posílám vám. A zároveň si nachystám transakci, že ten Bitcoin posílám i na nějakou jinou svou adresu. Obě dvě podepíšu privátním klíčem a mám dvě platné transakce. A tyhle ty dvě platné transakce můžu emitovat do té sítě zároveň. A můžu to udělat třeba tak, že v téhleté části internetu posílám tuhletu adresu a v jiné části internetu posílám tu jinou adresu. A tady tomuhle se říká byzantský problém, nebo problém byzantských generálů, kdy bez centrální autority do té doby, než přišel Bitcoin, nebylo známo, jak rozhodnout, která z těch transakcí by měla být platná, aniž byste tam představili koncept cenzury a potenciální manipulace. V klasickém centralizovaném systému prostě centrální autorita řekne, tato transakce platí a tuto vyřazujeme a hotovo. No a Bitcoin vyřešil svým designem těžby, decentralizovaným systémem těžby to, jak ta síť rozhodne, která z těch transakcí je platná, aniž by tam představil možnost cenzury a manipulace. V tomhle tom spočívá ten průlom v té nekopírovatelnosti. Ano, protože na světě máte 10 tisíce, možná víc, 100 tisíce těžařů, kteří soupeří o vytěžení následujícího bloku. A protože to, oni soutěží o to, kdo vypočte ten matematický důkaz vlastně první, a to, kdo ho vypočte první, je náhodná veličina, která odpovídá výpočetnímu výkonu toho člověka, ale to, abych mohl já konzistentně být ten, kdo stále těžím jeden blok za druhým, tak bych musel pod svou nadvládu shromáždit větší výpočetní výkon než zbytek sítě dohromady. A právě protože se tedy dochází ke střídání těžařů, kteří každý vytěží nějaký jiný blok, tak každý individuální těžař si může vybrat, kterou z těch transakcí zařadí do toho bloku a tím ji zařadí, ale je náhodný, kdo to vytěží. Takže je náhodný, která z těch transakcí se vlastně potvrdí a ta druhá pak vypadne jako double spend a už se do toho nikdy nedostane. Znamená to tedy, že ve chvíli, kdy chci obchodovat s Bitcoinem, tak musím zároveň těžit? Ne. Většina uživatelů s těžením vůbec nemá nic společného a jenom jejich peněženky si kontrolují oproti té síti. V té síti jsou, já jsem mluvil o dvou skupinách uživatelů, těžaři, běžní uživatelé a ještě jsou tam takzvaný full nody. Full nody můžou být jak běžní uživatelé, tak těžaři a může to být i někdo, kdo má jenom full node a není ani uživatel, ani těžař, ale to se neděje. Těch full nodů se odhaduje, že je po světě kolem 70 až 100 tisíc a full node je někdo, kdo udržuje tu celou blockchainovou historii od začátku až do konce.
a vlastně tvoří tu síť, protože když já emituju transakci, tak ona se jenom předává peer-to-peer mezi těma full nodama. A do těch full nodů se zároveň připojují těžaři, kteří tam kdykoliv můžou zveřejnit, já jsem vytěžil nový blok. A vytěžit blok trvá dlouho. Je to adaptibilní proces, který se stále upravuje, je to stále těžší a těžší s tím, jak roste výpočetní výkon té sítě. A je to dělaný tak, aby to trvalo vždycky jednou, v průměru jednou za 10 minut. Ale ověřit platnost toho bloku je otázka milisekund. Takže jestliže nějaký těžař vytěží blok, tak ho okamžitě posílá ostatním těžařům skrze ty noudy. A ty noudy samotný, když dostávají ten blok, tak ho validují. Validují, je to platný blok, má všechny podpisy tak, jak má mít, a jestliže ano, tak ho přidávají k té historii a šíří ho dál, a on se šíří sítí. A jakmile nějaký těžař zjistí, že někdo jiný vytěžil blok, tak v tu chvíli přestává těžit ten svůj a začíná dělat na tom předchozím. Jedno ze základních pravidel blockchainu je, že se vždycky dělá na nejdelším řetězci. Takže jakmile já dělám na bloku, ale vedle už byl vytěžený jiný blok a začalo se těžit nad ním, tak tenhle ten zahazuju a začínám zkoušet těžit nad tím. Může se stát, ještě to je možná zajímavost, že dva různí těžaři někde na světě vytěží blok ve stejnou dobu, anebo v tak krátkým rozmezí vedle sebe, že část internetu se dozví dřív o tady tomto bloku a část dřív o tomto bloku. V tom případě nastalo rozdvojení toho blockchainu a část internetu považuje za validní tady tento řetězec a část druhý řetězec. Začnou, těžaři se v tu chvíli rozdělují na dvě skupiny, které začínají těžit nad tímhle nebo nad touhle částí. Pravděpodobnost, že další blok bude vytěžen opět ve stejnou dobu, je téměř nulová. Jakmile se tady vytěží blok dřív než tady, tak ta část sítě, co dělala na téhle větvi, tak se zahazuje a přepínají se a ta sítě zase se slije tady. V extrémních případech se může stát, že se vytěží i teda druhý blok zároveň, ale pravděpodobnost, že se vytěží třetí, ta pravděpodobnost jde exponenciálně dolů. Tudíž, když posíláte nějakou transakci, tak bitcoinové peněženky vám ukazují počet potvrzení. Počet potvrzení znamená, kolik bloků nad vaší transakcí bylo vytěženo. Že se vaše transakce dostala do nějakého bloku a kolik bloků bylo nad vaší transakci vytěženo. Takže když posíláte nějaký velký objem peněz, tak se doporučuje počkat třeba 3 potvrzení, to znamená, že jsou 3 bloky nad váma a je už opravdu téměř nulová pravděpodobnost, že se někde v internetu objeví jiný řetězec, který bude delší a tady tahle ta část zůstane zapomenuta. Tohle je ten design, jak obejít tu centrální autoritu a přitom udržovat konzistentní databázi transakcí. Nějaký další dotaz? Ano? A poslední dobou se mi celkem často na Facebooku objevuje reklama na nějaké Ethereum. Je to víceméně to samé, co Bitcoin? Nebo je to jenom nějaká pseudoměna? Jakože... Co si pod tím představit třeba v porovnání s tím Bitcoinem? Jo. Vedle Bitcoinu existuje spoustu jiných altcoinů, říká se jim altcoinů. První altcoin vznikl v roce 2011, Litecoin. A Ethereum vzniklo v roce, nebo bylo známeno v roce 2014 a spuštěno v roce 2015 a dneska je to druhý největší blockchain. Ty blockchainy altcoinový se snaží většinou oproti Bitcoinu nějak odlišit. Dneska jich existuje několik tisíc a drtivá většina z nich jsou jenom podvody a snahy o nějaké rychlé zbohatnutí. Jenom několik málo altcoinů má důvody pro svou existenci. Ethereum je odlišné od Bitcoinu dost zásadně a je to snaha vytvořit hned v téhle té první vrstvě decentralizovaný počítač.
To znamená, má smart kontrakty úplně od začátku, velmi rychle dostane i to úložiště a má chuť umožnit vývoj decentralizovaných aplikací. Nicméně Ethereum není tak decentralizované jak Bitcoin. Já jsem obecně vůbec vůči jakýmkoliv jiným altcoinům dost skeptický a myslím si, že to jsou skvělé testovací hřiště, ale že by mohli ohrozit Bitcoin jako prostředek pro uložení hodnoty, to si nemyslím. Altcoiny, pro srovnání, celý trh altcoinů dohromady v březnu tohoto roku měl 2,5 miliardy dolarů. Dneska je to něco kolem 70 miliard dolarů. Je to hlavně reakce na vnímané problémy s Bitcoinem. V Bitcoinu už 3 roky zuří ta komunitní válka o to, jak škálovat Bitcoin. A vyústilo to v to, že se část kapitálu začala přelívat do jiných altcoinů, protože měli lidi dojem někteří, že ty jiné altcoiny jsou technologicky lepší a Bitcoinu utíkají. Bitcoin je v podstatě nejprimitivnější kryptoměna, jaká je. A já si myslím, že je to dobře, protože když chcete mít něco decentralizovaného, tak údržba decentralizovaného systému je dost náročná, neflexibilní. A čím jednodušší systém spravujete, tím lépe ho dokážete spravovat. Ethereum se vyvíjí velmi rychle, ale vyvíjí se velmi rychle jenom proto, protože není decentralizovaný. A decentralizované systémy, zvlášť peníze, mají mohutný síťový efekt. Čím víc uživatelů tu síť používá, tím ta síť je hodnotnější. Ta hodnota neroste lineárně s počtem uživatelů, ale roste s počtem jejich vzájemných interakcí možných, což je kvadraticky s počtem uživatelů. Takže jestliže Ethereum má 10x méně uživatelů než Bitcoin, tak má 100x menší síťový potenciál. A ještě možná bych zmínil, na Facebooku může vyskakovat ještě další věc, a to je to, že takzvaný ICO. ICO je zkrátka Initial Coin Offering a je to inspirace IPO. IPO vydání akcí při vstupu na veřejně obchodovatelné burzy. ICO je úplně nový biznisový model, jak financovat startupy. A funguje to tak, že vy nebo já přijdu s nějakým nápadem, sepíšu k tomu paper, říká se tomu white paper v té komunitě. White paper pošlu do světa, sesbírám nějakou komunitu, kterou ten nápad zaujme. Pokud nikoho nezaujme, tak je na tom nápadu něco špatně a priori. Když se mě podaří ta komunita vytvořit, tak já řeknu, hele, tady ten nápad ale bude podložený novou kryptoměnou. Vydat novou kryptoměnu je dneska strašně jednoduchý. Vy nepotřebujete pro tu kryptoměnu mít úplně nový blockchain, ale vy můžete použít už existující blockchain, můžete třeba to Ethereum a na tom Ethereum vydat vlastní měnu a použít infrastrukturu toho Ethera. Takže já si vydám třeba nějaký Marada coin a ten Marada coin bude podkládat tu ekonomiku. Takže jestli jsem mluvil o tom decentralizovaném Uberu, tak řeknu, OK, ten decentralizovaný Uber, ale abyste mohli někam jet, tak potřebujete zaplatit tam Marada coinem. Ten nápad, když se té komunitě bude líbit, tak vemu část, já přesně zadefinuju, že těch Marada coinů bude ale nějaký omezený počet. Nebo bude mít nějakou přesně danou monetární politiku. Ne všechny kryptoměny mají omezený počet. Řada z nich je inflačních a mají potenciálně nekonečnou monetární zásobu, ale ta inflace je předem daná a řízená, takže s ní nejde manipulovat. A já vemu 10% těch coinů, který jsem vytvořil, a rozprodám je komunitě v předprodeji, udělám to ICO, a oni mě umožní nazbírat prostředky pro vývoj té aplikace.
a spekulují v podstatě na to, že když já pak spustím ten smart contract nebo nějakou aplikaci, nemusí to být nutně smart contract, který bude potřebovat ten coin pro svoje fungování a ona uspěje a začne obsluhovat větší a větší ekonomiku, tak ten coin bude růst na hodnotě a oni tím budou profitovat. Takže se tady trošku smívají hranice mezi penězma a akciema. Tady akcie nejsou a je to tady jeden coin. A tady s tímhle tím se roztrhl pytel za hlavně poslední půl rok a ty ICO, co se dělají, denně se dělá několik různých ICO a ta komunita, hlavně protože Ethereum zhodnotilo 4000% jenom během tohoto roku, tak tam vzniklo strašně moc lidí, kteří jsou bohatí v podstatě z měsíce na měsíc, nejsou na to zvyklí, nedokážou poměřovat rizika a jsou ochotní zainvestovat cokoliv. Takže tam vznikají projekty, které spustí ICO a třeba jeden projekt za 24 vteřin nazbíral $35 milionů. Jiný projekt za 6 hodin $160 milionů. Přitom, kdyby ty projekty chtěly jít klasickou cestou hledání investora mezi venture kapitálem a fondama, tak budou půl roku procházet důkladným due diligence a nakonec dostanou třeba 1-2 milionů. Tady due diligence žádná, ten tým nemá ani čárku kódu, jediný co je, tak je tam sepsaný nápad a ten, kdo si koupí ten coin, tak nemá vlastně žádnou páku, ten člověk, kdo to vydal, tak si ty peníze může schovat a odejít. Bohužel ta situace je teďka taková a nemůže to skončit dobře. Většina těch projektů nemůže uspět, ani kdyby to byly super rigorózní projekty. Jenom jako pro zajímavost. Co se stane, když ten blockchain nebo ta toho, protože to narůstá místem, překročí nějakou schopnost toho jednoho typu nodu, to nějak reálně vyjde? Co se stane pak? To je fantastický dotaz, o který právě se vede ta tříletá komunitní válka. Bitcoin od začátku má velikost bloku, to je to, ten blok, který přibude jednou za 10 minut, omezený na 1 megabyte. To znamená, celá historie Bitcoinu až do současnosti má dneska kolem 180 GB. Když si to chcete nainstalovat, tak potřebujete na disku tak 400 až 500 GB, protože nad tím jsou postaveny ještě nějaké indexy. 400 až 500 GB dokážete provozovat na domácím počítači. A developři zásadním způsobem trvají na tom, aby to tak zůstalo. Takže zásadním způsobem nechtějí, aby se velikost bloku zvyšovala. Kdežto business a mineři ti navrhují právě, aby ta velikost bloku se zvětšila. Jejich první návrh před 2 lety byl, aby se zvedla na 20-násobek. To samozřejmě neprošlo, pak šli na 8-násobek a teď ta největší hrotka, která teď probíhá, je, že chtějí na 2-násobek. A developři se tomu brání právě z toho důvodu, že ten blockchain začne narůstat moc rychle, řada lidí přestane ty nody provozovat a systém zcentralizuje. Těm minerům a biznisu je to ale jedno, jim je jedno, že vlastně uživatelé budou muset začít věřit jim s tím, jaký je ten stav té sítě, ale developři jsou proti tomu a mají vizi spíš jít do toho, aby se z Bitcoinu stal protokol. Dneska máme jednu vrstvu, ale internet, který běží na TCP/IP protokolu, tak má 7 vrstev a těch 7 vrstev taky nebylo navrženo zároveň, ale vznikaly postupně s tím, jak se měnil charakter internetu. Podobně dneska už jsou navrhnutý a těsně před spuštěním takzvaný second layer vrstvy v Bitcoinu. Nejatraktivnější se jmenuje Lightning Networks a je inspirovaná fyzikálním jevem průchodem blesku atmosférou, který prochází cestou minimálního elektrického odporu. A fungují tak, že vy
Jestliže já mám nějaký bitcoiny, tak můžu v téhle té první vrstvě bitcoinové, která existuje, poslat transakci, no, otevřít transakci do takzvané jako nekonečné transakce. A to je bitcoiny, který jsem poslal, tak se z téhleté vrstvě stávají nepoužitelné. Jsou zablokované v té nekonečné transakci, ale objeví se v té vrstvě nad tím. A ta vrstva nad tím už funguje jinak a neuchovává si historii, ale jenom sviští mezi různýma otevřenýma transakcemi. Tady já se otevřu, ta transakce, kterou jsem otevřel, je takzvaný payment channel. A ta druhá vrstva dokáže efektivně, podobně jako ten blesk při průchodu atmosférou, hledat cestu těma payment channelama, aby našla toho správného adresáta. A tady tahle ta vrstva dokáže už miliony transakcí s instantní konfirmací bez toho, aniž by se ukládala historie, ale využívá se přitom bezpečnost té vrstvy pod tím. Takže tohle to je vize těch developerů, akorát dostat to do tohohle je delší a náročnější, než jenom navýšit velikost bloku, což chtějí ti biznis, protože chce škálovat okamžitě. Jenom pro srovnání, Bitcoin dneska s tím megabajtovým blokem je omezen na teoreticky 7, prakticky spíš jenom 5 transakcí za vteřinu celosvětově. Není to ale žádný problém. Bitcoin nikdo nepoužívá, takže těch 5 transakcí se sice provede, ale není jich nachystaných jako o moc víc, že by se tam nějaký nedostali. Pro srovnání, PayPal dělá asi 200 transakcí za vteřinu a Visa kolem 2000 a Visa má zaznamenanou špičku 45 000 transakcí za vteřinu. A řada lidí právě z té biznisové a minovací komunity se snaží tvrdit, jestliže chceme konkurovat penězům, musíme umožnit víc než Visa. Takže jeden miner dokonce navrhl teďka gigabajtový bloky. Na začátku, když byl Bitcoin spuštěný, tak se dalo těžit na běžným procesoru, na počítači. Postupem času se to už nevyplatilo a s tím, jak se hrnul výpočetní výkon do té sítě a začalo se těžit na grafických kartách. S tím ale, jak Bitcoin stále rostl, tak tady rostla potřeba vyvinout lepší a efektivnější zařízení na tu těžbu a vyvinuli se takzvané ASICy, tedy hardware, který je specializovaný jenom na ten jeden konkrétní druh výpočtu. Dneska, když byste chtěli těžit jakýmkoliv jiným zařízením než tady tímhletím ASICem, tak nemáte šanci. Spálíte víc elektřiny, než vytěžíte Bitcoinu. ASICy jsou přirozený důsledek čehokoliv. Prostě když něco se stane natolik hodnotné, že se začne vyplácet, vymýšlet specializovaný hardware a jít do hardwareového programování, tak se to stane. Jiné kryptoměny, které dneska ještě jde těžit na grafických kartách, tak na nich jde těžit jenom proto, protože se pro ně ještě nevyplatí vyvinout ASICy. Ale samozřejmě oni mají často ten algoritmus těžby už díky Bitcoinu po naučení mnohem náročnější, takže vyvinout hardwareové ASICy pro tenhle druh algoritmu je mnohem náročnější než pro Bitcoin. Tahle ta vlastnost měla zajímavý dopady v tom, že když vznikly ty první ASICy, někdy kolem roku 2012-2013, tak oni měli vlastně teoreticky polovodičové technologie byly velmi pokročilé a vyvinout hardwareově specializované čipy, ten vývoj byl strašně rychlej. Takže vy jste si koupili nějaký ASICy a pokud jste je nedokázali dostat návratnost během měsíce dvou, tak už se vám nikdy nevrátili. Protože do té sítě se zapojovalo tolik výpočetního výkonu, že jste se stali zastaralí. A protože ty čipy se vyrábí jako všechny ostatní čipy v Číně, tak se začalo dělat to, že se začaly tvořit těžící farmy hned vedle těch továren. Protože když ten čip vemete a dáte ho na loď, tak než dojede do Ameriky, tak je zastaralý. Takže se těžilo v Číně a důsledek toho je,
že 60% těžby, nebo minimálně 60% je dneska centralizované v Číně a existují jenom dva velcí výrobci těch ASICů. Tahle ta část není tak decentralizovaná, jak by ta komunita chtěla. Ale začíná se to zlepšovat, protože někdy kolem roku 2014-15 ten překotný vývoj narazil na klasický Moorův zákon a dneska už se zlepšují jenom Moorovým zákonem, takže už se dá poměrně predikovatelně předvídat. Navíc ti původní výrobci čipů dělali to, že vytvořili novou generaci čipů, ty si zapojili přímo v továrně, těžili třeba měsíc na nich a pak je teprve poslali zákazníkům. Takže těžba je jedna z velkých témat a problémů. Jsou tam jako velký incentivy z game theory pro to, aby ti těžaři toho nezneužívali, ale v ideálním případě bychom chtěli těžbu ještě mnohem víc decentralizovat. A jde to tím správným směrem a Čína tomu teďka pomáhá. Tím, jak začíná regulovat a jít po Bitcoinu, tak zakázala minulý měsíc bitcoinové burzy, a několik těžařů začíná v Číně zavírat. Takže vlastně snaha regulovat Bitcoin pomáhá Bitcoin decentralizovat a tím ho mnohem hůř regulovat a zakázat. Nehledě na to, že třeba Rusko začíná uvažovat reálně na úrovni ministra financí a i samotného Putina, o strategické těžbě kryptoměn. Rusko má velké energetické přebytky v oblasti Sibiře, které nedokáže efektivně prodat nebo nějak využít. Začíná vyhrazovat a lákat těžaře, aby začali tam stavět svoje těžící farmy. Navíc Sibiř je výborná pro těžení z důvodu chladného klima, takže nemáte moc velký náklady na chlazení. Rusko by v ideálním případě chtělo se dostat na 20% celosvětové těžby. Ještě nějaký dotaz? Zároveň se v Rusku začínají objevovat hlasy, že kdyby strategicky začali podporovat Bitcoin, takže je to jeden z nejsilnějších nástrojů, jak můžou zasáhnout Spojené státy. Thank you.